se naletiště teď na Mnichově, v Mnichově a budeme se teď odbavit, abychom mohli odjet do Řecka, do Soluně, odkud budeme pokračovat na Chalkidiky, kde teď budeme 3,5 měsíce pracovat. Jedeme tam jako personál se zaměřením číšník. Jsme na to zvědaví, protože takhle v životě jsme ještě nikdy nepracovali takhle v zahraničí, takže jsem zvědavý, jak to tam bude vypadat a snad to bude co nejlepší. Co víte o tom místě, kam jedete? Je to prestižní 5-hvězdičkový hotel, mají vlastní vesničku pro své zaměstnance, takže bude asi dobrý ubytování. A teď ještě sezóna nezačala, tak tam nebude tolik lidí, takže se tam budeme mít čas na to, abychom se v klidu zajeli. Čeho se nejvíc bojíš a na co se těšíš? Čeho se nejvíc bojím? No asi, jak to tam bude vypadat, jestli na mě nebudou jako psi, nebo jestli se budou chovat nějak špatně, nebo tak něco. A na co se těším, bude asi určitě moře. Asi určitě moře a počasí. Jak jste na tom s angličtinou? Výborně. Myslím, že angličtina nebude problém. Co ty? Ne. Tu jo. Gratuluju.